Ahoj, vítám vás u prvního dílu Ambro Times na prvním pražském turnuse letní Ambroziády 2019. V neděli se začaly sjíždět účastníci pražské Ambroziády, kde je přivítala hlavní vedoucí Katka Hirošlová. Náš tým Ambrotaje si pro ostatní ateliéry připravil spoustu záležitých otázek. Ten ateliér, který bude mít nejvíce správných odpovědí, od nás dostane takovou malou odměnu. No, tak teď jsem ti řekla ten závěr a půjdeš tři. Statovský kutýně, prodáváme statovský kutýně, prodáváme statovský kutýně. Kolik toastů si koupil Matěj Kraus při natáčení reklamy s Alzákem? 6. Proč se kulatá pizza dává do hranaté krabice a krají na trojúhelníky? Protože to dělají úplně všichni, já nevím, v pizzerii. Kolik typů bloků je v Minecraftu? Nemám tušení. Jdou si jamská dvečata do kina zaplatí jeden nebo dva lístky? Já bych řekla dva. Já bych dal jeden. Ona si to rozdělej na jeden a půl. Kolik nohou má kočka? 4. Může se muž oženit se sestrou své vdovy? Ano. Jaké je synonymum? Slova synonymum? Antonymum? Odkud je pizza Hawaii? No tak Hawaii, tak asi Hawaii. Ale vzhledem k tomu, že pizza je z Itálie, tak nejspíš do Itálie přijel nějaký Havajan a dali tam tenhle skvělý nápad. Takže z Itálie. Děkujeme vám za zhlédnutí a pro dnešek se s vámi loučí náš tým Ambro Times.